Ahoj, tady Lukáš, nebo historický dobrodruh, jak chcete. A vítám vás u mého prvního dílu něčeho, jako je talk show. Spíš to bude takový kamarádský pokec. A chtěl bych se takhle dopředu omluvit za pár věcí, protože samozřejmě nemám s tímhletím typem pořadu vůbec žádné zkušenosti a vyskytly se hlavně další technologické problémy, takže to chci nejdřív vysvětlit, abyste pak nebyli překvapení. Původně se mělo celé tohleto video natáčet na zrcadlovku s holčinou, která mi pomáhá i s dalšími dokumenty, které točím, ale bohužel ta ten den nakonec to musela odříct, takže mi bylo zase líto, když už jsem to měl s klukama domluvený, tak to nechávat na jindy, hlavně kvůli tomu, že jim končil turnus a viděli bychom se pak až za dalších 14 dní a to už by byli doví kde. Takže jsem to prostě chtěl natočit a muselo se teda jednat tak, jak se dalo. Takže se točilo vlastně dvouma mobilama, jeden s tím lepším foťákem, ten teda nám dělal videozáznam a na druhý jsem zaznamenával zvuk. Problém byl v tom, že ten mobil, který zaznamenával video, tak byl položený na polní kuchyni, kterou tam kluci mají na jednom z vagonů a ta byla černá, ještě k tomu venku bylo asi 35 stupňů, takže se nám stalo, že se nám občas mobil přehrál, což my jsme nevěděli a vypnulo se nahrávání, takže pár segmentů v tom videu jsme museli dělat znova. A ty zajímavější pár jsem jich tam nechal teda bez obrazu, protože některé otázky jsme museli odpovídat znova, aby byly na obraz, ale u některých mi teda přišlo, že kluci mluvili trošku líp u té první otázky, takže jsem to u toho prvního pokusu, takže jsem to tam nakonec nechal a bude tam prostě hozený něco dalšího, aby nějaký jenom fotka na podkres nebo něco, aby tam alespoň něco bylo. Takže za to se fakt omlouvám, ty podmínky byly prostě dost amatérský, bylo to složitý a můžu být nakonec rád, že vůbec z toho vyšlo tohle, ale myslím si, že to video za to stejně stojí. Kvalita zvuku teda ani obrazu není taková, protože to nebylo zaznamenáváno na profesionální zařízení samozřejmě, ale jenom na mobily, ale i tak je to, řekl bych, slušná kvalita. Rozhodně se na to dá koukat, dle mě. Samozřejmě je tam, jelikož jsme to natáčeli venku, přímo na legiovlaku, tak je tam sem tam nějaký ruch, typu projede vláček nebo zběsilý motorkář. A občas tam malinko jsem si všimnul, skáče obraz, jak ten mobil sám zoomuje nebo co to dělá. Nic jsem tam nenastavoval, takže nevím, co to tam kravne, ale bohužel. A pak se chci omluvit ještě sám za sebe. Jak jsem říkal, nemám s tímhletím typem pořadu ještě žádnou zkušenost. Moderoval jsem, jestli se tomu tak dá říkat vůbec, něco takového poprvé. Takže kde jsem se měl když tak víc doptávat, jsem se bohužel nedoptal. A prostě říkám, je to vedený amatérsky, učím se a já slibuju, že do příště se zlepším. Doufám teda alespoň, že zlepším se já v projevu a zlepší se samozřejmě i ta audiovizuální stránka, protože už příště to doufám bude točený už na normální kameru. A tak jo, to by bylo ode mě asi všechno a můžete přejít na video. Já ještě jednou moc děkuju Chroustovi a Veřmovi, že se odhodlali takhle tam se mnou se sednout a že měli hlavně tu boží trpělivost tam se mnou vydržet asi 3 hodiny nebo jak dlouho jsme to dávali dohromady. No, takže to je zatím ode mě všechno a dejte tomu prosím vás šanci a mějte se zatím. Tak jo, já vás vítám na historickém dobrodruhovi a jsem tady u série, kterou jsem se dlouho chystal nějakým způsobem tvořit. Dneska to děláme v takových trošku spartánských podmínkách, ale jde o moji vlastní něco jako talk show, řekněme, kam bych si právě chtěl zvát třeba válečné veterány, historiky, anebo lidi, kteří se historií nějakým způsobem zabývají. A v tomhle případě tady mám teda kluky z legiovlaku, mám tady Petra a Jirku. Nevím, jestli chcete o sobě říct třeba něco víc, než přijdou na nějaké otázky. A když tak představit ještě hosta, kterýho máme sebou, ať taky něco řekne. Takže nazdar, já jsem Chroust, jak se jmenuji Petr. Od roku 2015 pracuji jako průvodce na legiovaku, konkrétně na pozici vedoucího první směny. Nazdar, já jsem Veřmát nebo Jirka a pracuji na legiovaku od roku 2019 a pracuji jako průvodce.
dobré chlodata a sestrolodata, kupujte československý denník, to se poloupete, jacha! Tak a kdo to teda je, kdo nám teď mluvil? To je maskot první směny legiovlaku doktor Bulela, kterého vlastně tady Veřma vyrobil podle vzoru doktora Bulely, vedoucího informačního světového odboru legií na Rusy. Výborně, hele, mám tady pro začátek takovej, budu tomu říkat rozstřel, jsou to prostě krátké otázky, na které stačí většinou třeba jednoslovná odpověď, nemusíte to nějak rozvádět, když nebudete vědět, tak nebo nemusíte se nějak zamýšlet, jste řekněte, že ne, to nebudeme řešit a jdeme dál. Hele, nejoblíbenější legionářský velitel pro vás? Stanislav Čeček. Major Hásek. Major Hásek. No, velitel úderného prapor. Jo, prapor, teď o něm vlastně měla času, o něm měla článek. Ano, vlastně, ano. Jo, prapor. Tak, když už jsme rovnou u těch velitelů, co prvorepublikoví velitelé? Máte tam nějakýho oblíbence? Generál Zmek. Vojcechovský. Rozhodně, podle mě, kvalitní velitelé, zvlášť Vojcechovský, byl rozhodně na svém místě jeden z nejlepších generálů, kterého jsme měli. Kdo by nevěděl, tak velitel první armády v době mobilizace. Hele, podle vás nejzajímavější bitva našich legií? Chtěl jsem dát nejvýznamnější, ale to byste nejspíš řekli Zborov. Takže řeknu podle vás nejzajímavější, jako nějaká třeba i méně známá. Podle mě bitva u Kukvene. Když tak, než si říká, jestli se rozmyslí, tak můžeš když tak o něco říct, když to je málo? Jednalo se vlastně o jedno z prvních bojových vystoupení úderného praporu na centrální Sibiři. A na téhle bitvě mě vždycky fascinovalo to, že ten boj vlastně nese úplně všechny znaky těch legionářských akcí. Tam byla obchvatná skupina, která zabránila bolševikům, aby ustoupili z bojiště. Tam bolševici poslali proti československému broněviku roztopenou lokomotivu, který teda duchopřítomně plukovník Ušakov poslal do cesty naložený plošinový vagón. Jeden z úderníků, nějaký Rudolf Šťastný, tam vlastním tělem zalehl ruční granát, aby ochránil svoje ostatní bratry. A vlastně celá ta bitva začala tím, že ti úderníci několik desítek kilometrů postupovali po trati a sbírali spící bolševické stráže. Skutečně tahle ta bitva má pro mě všechno, co jsou rysy úspěšných legionářských akcí na Sibiři. Já teď, když si to, tak jak jsme řešili na Facebooku, jak jsem řešil ten nějaký vagon s těma výbušninama, tak možná, jestli jsem si to nesplet s tímhletím, čeče, s tím Ušakovem. Tady nedošlo k explozi, s tou lokomotivou, ale naopak se roztrhl parní kotel té lokomotivy a vlastně v té páře mohli úderníci podniknout ten finální útok. Nějak zajímavý na tom je taky to, že vlastně celý ten údernický útok skrz Kukvenou měl nějakých 13 kilometrů, a to ty úderníci bojové ústroji všechno překonali během. Což sám plukovník Ušakov, Rus, konstatoval, že nic takového v životě neviděl. No a Jirka si na něco vzpomněl? Já bych jako úplně řekl jako bitvu, ale mě vždycky fascinovaly rozvědky v pěnských bažinách. Takže to bych řekl, že... To bylo ještě v době družiny? Ano, je to tak. No, tady se musím omluvit, moje chyba, já jsem se Petra doptal vlastně, o čem to přímo mluví, aby jste i vy byli v obraze, ale bohužel u Jirky mi to prostě nějak nedošlo. Říkám, ještě se učím jakožto moderátor, takže jsem Jirku poprosil, aby mi nějak dal dohromady vlastně, co by tam tak zhruba řekl o těch pinských rozvědkách. Takže pinské nebo také pripětské bažiny či blata se nacházejí na území dnešní Ukrajiny, a ty akce tam byly skoro až ukázkovým příkladem činnosti malých průzkumných skupin, ve kterých se naše československé legie pohybovaly. Ten terén zde byl vlastně naprosto nepřehledný a rozvědčíci sem vyráželi zjišťovat německé pozice, počty nepřátel a nebo případně přivést takzvaného jazyka. Aby to mohli provést vlastně bez odhalení, tak museli být samozřejmě velice sehraní. A většinu těch pokynů a nějakého domlouvání tady museli provádět tak, aniž by promluvili. Takže měli domluvené různé signály rukama a tak dále, aby se domluvili, jak postupovat, teď být tiše a tak dále. Problémem tady bylo, že proti nim vlastně nestáli jenom nepřátelé, tedy Němci, ale i samotná příroda. Bohužel některé z těch bažin zde nezamrzaly ani ve silném zimě a tedy to nebezpečí toho utopení bylo stále prostě na místě a museli být naši rozvědčíci hodně obezřetní, aby právě nezapadli do nějaké té
nějaké té rašeliny nebo blata. A samozřejmě bylo to nebezpečné nejen za dne, ale zejména pak v noci. Ale zapomenutý hrdina, nejvíc nějaký legionář s zajímavým příběhem, s zajímavým, možná i třeba s velkým významem pro legie, na kterého se ale úplně zapomíná. Já buď se budu monetomaticky držet toho úderného praporu a budu jmenovat Václava Doudu, který vlastně stál u zrodu toho úderného praporu, a byl to on, co by Sokol, který vlastně nastavil veškerou tu fyzickou přípravu těch úderníků, což byl klíč k jejich úspěchům. Jinak Václav Douda později padl v bitvě na Bajkale, když vedl bodákový protiútok proti valící se mase nepřátel. A kdybych se nemusel držet ruských legií, tak bych asi zvolil trošku netypický někoho jiného než Čecha, ale doktora Ludevita Pivka, který stál u vzniku česko-jehoslovanského oddílu Itálii a vlastně tím de facto, když to řeknu, dřív než to bylo v módě, tak založil legie v Itálii. Mm-hmm. Tak o tom jsem třeba ani já, jako, že nejsem úplně lajk, tak jsem o tom třeba nic neslyšel. On byl slovinec a ještě v rakousko-uherské armádě velel bosensko-hercegovinskému praporu, se kterým na podzim 1917 připravil zajímavou akci, dneska se tomu říká Karzánská zrada nebo též Karzánská noc. Gion už dlouhý měsíce předem připravoval spojení s Italií a v podstatě připravil pro Italii průlom fronty. S tím, že on se svými spiklenci připravil postupové trasy pro italské vojsko. Ti vojáci, kteří s plánem nebyli seznámeni, tak byli uspáni tu inkriminovanou noc opiem. A takhle vlastně ten Pivko připravil, včetně vypracování veškerých plánů, průlom italské fronty. Dokonce, kdyby všechno vyšlo tak, jak mělo, tak tenkrát měl být zajat i Karel I. Bohužel teda díky neschopnosti Italů tomu nedošlo, nicméně právě v této noci Pivko si s mými spolupracovníky přešel do Itálie, kde záhy založil vlastně první právě česko-jihoslovanský výzvedný oddíl, který se na frontu dostal už v říjnu 1917, takže vlastně skoro půl roku předtím, než byly oficiálně zřízeny první československý oddíly našich legií v Itálii. Mhm. No. Já bych to úplně nechtěl konkretizovat, protože si myslím, že většina legionářů, co vstoupila dobrovolně do československé armády, tak byla jakýmsi hrdinou, ale kdybych jako úplně chtěl někoho vypíchnout, tak mě taky fascinuje příběh Václava Valenty, že spisovatele, učitele, který vedl školu pro nezletilé dobrovolce, a pokud si člověk třeba přečte jeho deník, jak musel bojovat s těmi malými kluky, kteří už měli všichni malé šavličky, malé ostruhy a všichni už v těch 8-10 letech uměli jenom kouřit a nadávat. A když se s nich snažil udělat normální, dejme tomu děti nebo fungujícího člověka, tak to si myslím, že byl taky hrdina. Já mám za to, že pan Valenta je i zmíněný v tom dokumentárním seriálu Raport o velké válce, že tam myslím taky je o něm, myslím, že tam částečně zmíněný, že kdo by koho by to zajímalo, tak si tam může poslechnout víc. Já teda ještě si můžu jeho odpověď zní mnohem vyzrálejí než moje, takže já bych rád změnil to svoje. Jdeme dál. Ne. Ale ty hezky povídáš, podle mě se lidi dozvěděli něco nového, i já jsem se dozvěděl něco nového, tak a kvůli tomu tady jsme. Ale teď takový dvě společné otázky. Jak jste se dostali československé obce legionářský a případně vlastně jak dlouho se věnujete legiím, když jste je vlastně legii jako objevili a tak jste si nějak jako řekli, že vás to jako z té historie asi předpokládám, že to asi vás nejvíc baví z té části historie, vy jste je tak jako objevili a začali jste se jim plně věnovat. Já si třeba vůbec nepamatuju, když jsem je objevil, a prostě přede mnou stálo, že je hotová věc, že legie existují, starší kamarádi se věnovali reenactmentu, takže já jsem někdy tuším, že od roku 2007 jsem začal taky jezdit s nima na ty reenactmentové akce. No a skrze to jsem se vlastně dostal potom i k obci legionářský, protože předseda našeho klubu přátel podplukovníka Karla Vašátky, tak dostal místo tajemníka obce legionářské, to je to vlastně tajemník projektu Legie 100 Jirka Charfejta, který ho tímto zdravím. Jo, znám. A potom, když se začal chystat projekt Legiovlak, tak on mi tady nabídl místo průvodce, no a vlastně ve stejné době tak jsem i teda se rozhodl vstoupit do obce legionářské, protože jsem si říkal, že budu jejím zaměstnancem, tak by taky bylo dobrý, abych byl členem. Já to mám taky trochu složitější, že si to úplně nevybavím. Já jsem taky začal už předtím jezdit různé další armády a hlavně jsem teda zabýval četnictvem a podobnými složkami vojenské policie. No a poté jsem objevil, že taky rodinný příslušník byl právě u strážního oddílu 4. střeleckého pluku. No a nějak v té návaznosti jsme potom s kolegy začali řešit legie postupem času
jsme založili jednotu u nás ve Valašském Meziříčí. No a v roce 2018 jsem se už účastnil akce Vítání Masaryka. No a hned vlastně 3 měsíce potom už jsem nastupoval na Legiovlak, takže... Rychlá akce. Rychlá akce, ano. No hele, co, měli jste nějakýho předka v legích? Já jsem měl strýce z otcovy strany, to byl italský legionář, ale jinak z té přímé linie, tak všichni zůstali věrní císaři pánu až do konce. Ani nemám zmíněný, že by se někdo z nich potom hlásil jako dobrovolník na Slovensko nebo na Těšínsko. Já jsem z rodiny Tatrováků, takže většina byla zaměstnána právě tady, takže neměla moc šanci, ale třeba můj prastrýc právě byl v legiích. A potom vždycky, když bych našel nějakou tu odnož, co se zrovna nezabývala inženýrstvím, tak vždycky se tam potom dal někdo najít. Ale taková otázka, která bude mít asi u vás rychlou odpověď. Ale kdybyste si měli vybrat legie v Rusku, v Itálii nebo ve Francii? V Itálii. V Rusku. Čekal jsem od obou Rusku, když vlastně vím, že ty se věnuješ italským legím, že máš vlastně uniformy. Stalkoval jsem Facebook, takže máme. Ale když se vzal Masarykovo pojetí státu, tak ten chtěl vlastně demokratický stát, ale když oproti tomu Štefánik byl takový, řekněme, možná až trošku monarchista, kdo z vás by byl podle vás lepší jako hlava státu, Masaryk nebo Štefánik, kdyby nezemřel a kdyby se případně nějak dokázal dostat moci? Podle mě spíše ten Masaryk. Já Štefánika trošku vidím jako politika takového Churchillovýho typu. On byl válečný muž a v době míru nevím, jestli by se dokázal na tom politickém kolbišti zorientovat. Já jsem prakticky stejného názoru teď. Nevím, jestli potom řešíme pozdější události, přece jenom i potom ten jeho zdravotní stav nevypadal na to, že by měl i po té nehodě vydržet. No. Ale co se týká právě tady toho názoru, tak souhlasím. No, hele, na to, že je to rozstřel, tak jsem čekal, že pojedeme rychleji z ty otázky a uvidíme, jak nám to půjde dál. Tak jestli chceš, že ti odpovídáme jedním slovem, nevadí. No, jako doufal jsem, že to půjde, ale ona, vlastně by to byla asi škoda, kdyby to bylo jedním slovem. Hele, Alois Rašín řekl, za služby vlasti se neplatí. Jaký máte na něj názor? To myslíte, jako, že to prostě hlupák, často se s tím třeba setkávám, hlavně na facebookových diskuzích, že to prostě byl, že nechtěl uznat jakoby tu práci, kterou legie vykonali. Jak vy ho vnímáte v tomhle směru, jako když se věnujete tolik těm legiím? Spíš jako pragmatika. Výborně. Jednoslovní odpovědi jsem chtěl, dostáváme. Když to řekneme, zase je to takový dost možná ze široka, ale 3 nejdůležitější jména legií, bez kterých by nemohly legie existovat. Nechci teď politický zástupce, jako byl Masaryk a spol, ale čistě ty vojenský představitele. A československé anebo jirské? Můžeš i ruský. Samozřejmě na počátku stály hodně Rusové, takže tam určitě... A nemusí to být zase jenom z legie Ruska, můžete jmenovat. Já bych jmenoval určitě Tučka a Červeného. Zároveň i poměrně zapomenutý jména mecenášů a prvních organizátorů české družiny. A doktora Pivka už jsem jmenoval, ten má nepochybně velkou zásluhu na tom, že ty legie v Itálii vznikly. Já bych se držel těch tří jmen. Já bych určitě zmínil, jak jsem na začátku zmínil Čečka, že jo, první polní georgijský kavalír, první prakticky důstojník, že jo, český v české družině. Přidal bych tam... Ono je to strašně jako široká otázka, protože... Jasně, no. Teď člověk neví, jestli to vzít od těch, kdo se zasloužili, nebo... Já tohle trošku spíš myslel jakoby za ty, co jako fakt vedli legie v boji. Jsem to trošku možná... Jako, to já jsem začal líp v tom případě. Ale to, ne, to byla moje hloupost, jsem to špatně položil. To za to chrost nemůže. Já to udělám jednoduše Čeček, Syrový, Číla. Budeš souhlasit, jo? Já souhlasím. Hele, tady takové, řekněme, naše národní dilema. Mnichov. Měla se armáda stáhnout, nebo měla zůstat na pozicích, neuposlechnout ten rozkaz a bojovat? Z pohledu páteře národa se měla bránit. Z pohledu politického bylo pravděpodobně to, co se stalo nejlepším řešením. Ale pokud se neměla zlomit páteř, tak se měla bránit. Já jsem taky stejného názoru. Jedna věc je hrdost, druhá věc je, jak by náš národ dopadl, kdyby se bránil. Mohli bychom dopadnout podstatně hůř. V tomhle asi se shodneme. No, přejdeme k těm, řekněme, trošku více usměvnějším otázkám. Kdybyste byli miliardáři
A samozřejmě jste si chtěli něco koupit pro vlak nebo něco přidat k vlaku, k legio vlaku. Co by to bylo? Kompletní sestavu pochodových lázní. Já bych chtěl kompletní ešelon tak, jak má být, takže 40 teplušek, 3 kuchyně a tak dále. A asi bys postavil ještě vlastní železniční síť k tomu, protože nevím, na který nádraží byste to dali. Takhle už nepadala otázka. Tak jo, hele, kolik máte doma uniform, jsem se chtěl zeptat. A jestli jenom prvoválečný nebo druhoválečný? Tak já kolem těch 20 a vlastně strašíme tam akorát jenom svobodovec, jinak to jsou všechno legie. A já si kolem 30 vlastně od Rakouska až do nějakých možná i 50. let, už si úplně nevybavuju. No a pokryvek hlavy bych řekl tak asi 80, takže... Já si ale jestli zapátráte v paměti, která byla vaše první uniforma vůbec? Určitě ruský legionář. Pamatuju si to vlastně jako dneska. To je jeden z těch prvních modelů, kdy jsme si ty rubášky šili z takového pískového plátna. Na tom jsme teda ten údernický odznak a takovou šílenou vidumku z jakýhosi diftínu ušitou s plastovým šiltem. A já si nejsem jistý, protože já jsem ještě předtím hrál Airsoft, takže ono to mohlo být taky kdo ví, co se skládá z nějakých sekáčů. Takže ono... No a když jako řekneme tu reenactmentovou? Možná něco druhoválečného, ale nevím. Já bych ještě vypíchl, že jsem k tomu měl hasičský rajtky prvorepublikový, který jsem já blbec tenkrát obarvil na zeleno ve vařící vodě, takže se samozřejmě brzo rozpadly. Jo, jakože jsi si dal barvu do té vody, jo, tak. Dobrý, a proč tam jako vařící vodou obarvují boty na zeleno? Já si myslím, že jsem na půdě měl asi republikového hasiče. Mě tak napadá jako první uniformu, ale jako vycházkovou. No. Často se lidi ptají v různých, řekněme, talk show, kdo je nejlepší prezident. To většinou padá odpověď Masaryk. Ale kdo je podle vás druhý nejlepší prezident? Byl by to Beneš? Myslíte, že mu to opravdu patří, že často lidi argumentují právě Mnichovem a argumentují 48. rokem, že často ho dávají hodně dozadu. Myslíte si, že mu ale patří to druhý místo, nebo ne? Vzhledem k rozkvětu první republiky za Edvarda Beneše, tak já bych mu to určitě neupíral. Já s tou myšlenkou taky souhlasím. Spíš se bojím nějaké potom otázky, kdo byl třetí, protože to už by byla horší otázka. Ale to už je dnešní politika, řekněme, takže do toho už úplně jako broutat nechci. Nejsem politický kanál, jsem historický kanál, takže to tady řešit nechci. Ale podle vás teda rozhodně to přízvisko budovatel neměl Beneš teda z Bůh darma, že to podle vás bylo. Tak, poslední otázka z mého rychlého rozstřelu. Která fronta za velké války podle vás byla ta nejhorší? Dolomity. Západní Francie. Tam rozhodně obě fronty byly strašný. Kdo by nevěděl, tak Dolomity, samozřejmě Itálie. A přejdeme teda na další sérii otázek, na ty trošku roztáhlejší, řekněme. Já plánuju takové náborové, řekněme, video do Československé obce legionářské, kde bych chtěl zmínit její historii, její, vlastně její hodnoty, které zastává. A chtěl bych se teda zeptat vás, co by mělo lidi vlastně táhnout, jako přitahovat k tomu se přidat do Československé obce legionářské? Pokud oni mají skutečnou motivaci vlastně stotožnit se s těmi postoji Československé obce legionářské a s tím, co představuje, tak ta obec sama o sobě je obrovskou příležitostí pro realizaci jejich vlastních myšlenek. Málo která organizace má takovéto zázemí a takovouto tradici jako obec legionářská. Určitě si taky myslím, že to není jenom o tom stát někde v uniformě, ale je to ať už o publikační části, o starání se, i o moderní válečné veterány, je to o tom o vzpomínce, že jo, ať už jakéhokoliv odboje, takže... Teď už se teda podíváme trošku víc na vaši práci. Oba jste teda zaměstnaní u Československé obce legionářské s tím, že jste průvodci, ty teda dokonce i vedoucí směny na legiovlaku, ale chtěl bych se teda nejdřív zeptat, jak vlastně vypadá, řekněme, nějaké přijímací řízení, když se chceš stát členem té skupiny na legiovlaku? No tak v podstatě ten, kdo by rád u nás pracoval, tak v první řadě musí sledovat inzerci, nicméně my nové průvodce na legiovlak scháníme skoro každý rok. No a potom pošle životopis a my si ho pozveme na pohovor. Já teda samozřejmě nebudu tady veřejně říkat, na co se na tom pohovoru soustředíme, co u těch lidí pozorujeme. Nicméně pokud teda ten člověk nám vyhovuje, je přijat, my na to máme samozřejmě přesný
postup, jak my ho hodnotíme, z jakých kritérií a podobně, tak potom teda je s ním navázána pracovní smlouva a stane se tady průvodcem. A může se dělat třeba i brigádně, nebo berete jenom hlavní pracovní poměr? Čas od času přes léto bereme brigádníky na legiovlák. Většinou to jsou osvědčení mladí kluci, kteří právě dělají ty legie jako reenactment a studují, takže přes léto to mají jako, jako menší brigádu. Zároveň pro ně je to dobrý, že se jí třeba otrkají, zvyknou si pohybovat si v té uniformě. Ono je něco jiného někde v pátek večer přijet na akci, tam si dát pár piv, druhý den zastřílet z pušky a zase je domů. A něco jiného je fungovat v tom skutečně ty dva týdny na té směně. Tak, to by bylo, ještě bych se třeba zeptal, má tam československá obec nějaké požadavky, že třeba máš vzdělání nějaký, řekněme v historii nebo takové, nebo je to prostě jedno? Hlavně je ten zápal nějaký pro to. O vzdělání u nás nejde. Já třeba jsem elektrikář. Já jsem suchař. Ale jde jednak teda o to, aby ten člověk jednak nám vyhovoval charakterově a je důležité, aby měl chuť se učit ty nové věci. Protože i kdyby měl někdo načtených milionů knížek na legiovlaku, tak ta práce a to průvodcování je natolik specifický, že stejně se v podstatě všechno učí od začátku. Jasně, aby uměl mluvit, je asi nejdůležitější. Tak. A takže tam není asi nějaký, vím, že si říkal, že to o tom pohovoru nechceš mluvit, ale jako asi tam není nějaký přeskoušení, že by si tam sednul teď test, tak tady. Ne. Kdy vznikla česká družina a tak dále, to tam teda neprobíhá. Ne, to ne. Tam může přijít i člověk, který vlastně o lidích neví nic a doučí se ty věci vlastně postupně. Ono je taky důležité, aby se dokázal nějak zapojit do kolektivu. Přece tady trávíme 14 dní non-stop. Není tady jediné místo, kde bychom měli trochu soukromí, takže jde o to, aby jsme potom neměli ponorku. No, on spíše neměl ponorku a dokázal potom druhý den fungovat zase mezi lidmi. Takže zeptám se, jak vlastně vypadá takový váš den, protože já jsem se třeba za kamerou dozvěděl, že máte i noční směny, což mě překvapilo samozřejmě, když se vlastně konají prohlídky, nebo vlak je otevřený ve všední dny, je otevřený od 8 do 6 hodin večer a o víkendech je od 9 do 7. Takže abyste nějak popsali teda ten vlastně váš, řekněme, pracovní den. Tak pracovní den je takový, aby člověk dokázal brzo vstát, aby se stihl nasnídat, obléct do uniformy, aby vypadal rozumně před těma lidma a stihl otevřít. Ono není to jako v muzeu, se otevřou dveře, všechno hotovo, takže musíme tady že otvírat dveře, okenice, všechno ještě nachystat. No a potom, pokud je normální den bez covidových omezení, tak nám dopoledne chodí školy. Těch máme v plném počtu 17 že dopoledne, což se točí po 20 minutách, takže má každý člověk těch 50 minut mluvit na tu třídu a rychle se to otáčí, než je oběd. A to potom už máme prohlídky pro veřejnost každou celou hodinu, takže to se tak jako prostřídáme. No a jak zavřeme, tak ještě jeden z nás má vždycky noční, a to znamená, že hlídá vlak ještě do 6:30 do rána. Kdyby náhodou nám to chtěl tady někdo posprejovat nebo vykrást, tak to už na veřejnost říkáme, že to opravdu hlídáme. No a pak si pár hodin pospí, uvaří oběd pro všechny a jde zase pracovat. A stalo se vám teda už něco, že něco ukradli, něco zničili, případně teda posprejovali? Tak asi jako v každém muzeu nějaké drobnosti, ale co se většinou týká těch nočních, tak už jsme spíše vychytali nějaké kriminální živly, co dělali něco třeba na vedlejší koleji nebo někde, kde jsme dohledli s těmi kamerami. Co rozprskou řezali koleji. No, ano. Zrovna to se nám stalo loni. Já jsem třeba jednou o noční jsem pozoroval dva mládenci, kteří ve 3 hodiny ráno vlezli do nákladňáku, do nákladového prostoru. Tak jsem jako bdělý občan na ně zavolal policii a pak se teda ukázalo, že ti kluci tam chodili po nocích opravovat motorku, protože přes den tam bylo moc velký vedro. Možná tak. Ještě ta připomínka pro romantické páry, nechoďte na staré vlaky, opravdu tady máme kamery. Takže možná můžeme, až skončí projekt Legiovlak, tak možná nějaké DVDčko nevíde něco? Se střih, třeba s nějakou jinou internetovou platformou. Máme třeba nahránou jednu paní průvodčí, která tancovala vždycky, než vypravila vlak. Tak to bylo takové pěkné. Často zejména ve facebookových diskuzích teda se setkávám s tím, že legionáři byli zrádci, že zradili císaře, že se vlastně nezaslouží pozornost. Chodí vám tyhle ty lidi i sem? Já případně asi s ním musí být docela těžký pořízení, když je třeba nějakým způsobem vám to chce opravdu, abyste ten názor, řekněme, přijali i vy. Jaký je s ním pořízení s těma lidma a chodí sem vůbec? Tak pokud to je člověk, který se chce o tom normálně pobavit, tak tam většinou spolu vyjdeme, protože takový člověk zpravidla přijde
a očekává, že my mu tady budeme vyprávět, jak český voják v rakouské armádě bojoval za pangermanistický zájmy a podobně. A většinou se dost diví, že my jako nějak nezašlapáváme odkaz českého vojáka v rakouské armádě, naopak si ho velice vážíme. Druhá sorta lidí, tak jsou potom takový ty křiklouni, který ani se nechtějí bavit, jenom chtějí vykřiknout pár hesel, ulevit si pravděpodobně, odvést pozornost od vlastního nepříliš asi vydařeného života a zase odejít, tak s takovým člověkem jako nemá se musí nějak zabývat nebo si s ním každý den. Ale nebývá to moc často. My jsme se pak třeba ještě právě na takové výstavě, co jsme měli v Jindřichově Hradci, tak tam jsme se zase setkali s pánem, který byl, řekněme, z té rudé části spektra, že tam jsme se zase dověděli, jakože legionáři byli vrazi, kteří plundrovali Sibiř a podobně. To vám sem taky chodí, nebo? Tak ono je taky otázka, jak na koho působí různá propaganda, ale je pravda, jak vlastně v tom předchozím příkladě, pokud ten člověk má chuť diskutovat, bavit se o tom, tak není problém si s ním vyměnit nějaké názory a samozřejmě ve vší slušnosti. A pokud člověk se chce, opravdu chce jenom vyřvat nebo nás naštvat, tak odchází většinou zklamaný, že nás to nějak nedotkne. No. Jste profesionálové, ještě jste teda nikoho na bajonet nenabodli. Tak nemůžeme. Vy jste vlastně v té, řekněme, první linii ohledně toho kontaktu, třeba často i prvního kontaktu lidí s legiemi. Jak vnímáte tu obeznámenost laické veřejnosti s legiemi, s tím odkazem, vznikem, fungováním? Vědí vůbec lidé, že nějaké legie byly, nebo je to jenom takové to často dost, řekněme, mýtické? No, byli někde v Rusku, ukradli tam poklad a to je všechno, co o nich vidí. Jak? Tak já když to pozoruju od toho roku 2007, kdy teda se těmi legiemi zabývám nějak intenzivněji, tak musím říct, že je tam nárůst nějakého povědomí. Nebudu tvrdit, že se tady vychovaly dvě generace odborníků na československé legie, kteří bez mrknutí oka vyjmenují všechny stanice transsibirské magistrály z východu na západ a obráceně, ale to povědomí se zvedlo. Člověk zpravidla vidí bílo-červenou stužku, vidí klobouk, vidí baret modrej, tak pozná, že tenhle ten je z Francie, tenhle ten je z Itálie, tenhle ten je z Ruska a podobně. Takže podle mě je to lepší. Já můžu právě říct, třeba nám se právě stávalo v tom Jindřichově Hradci, že často paní třeba přišla, tak jsme se jí ptali, no dokážete teda poznat legionáře, a ona tam na chudáka Jirku Milar ukázala, no tak tenhle je z Polska. Často se právě ta, bohužel ta bikolora ještě i teď zaměňuje, ale taky jako si musím říct, že z toho, co vidím z okolí, že se to podstatně zlepšilo. Myslíte, že na tom měl jakoby velkou zásluhu vlastně to 100 let výročí první války? Podle mě, to na to mělo, že se vlastně o tom začalo víc mluvit a že to mělo... Podle mě určitě jo, dávalo se tomu tématu mnohem větší prostor a musím s troškou neskromnosti říct, že si myslím, že velkou zásluhu na to má právě i Legiova. A vlastně celkový projekt Legie 100, když to řekneme takhle. On si potom každý vzpomene, že dědeček, pradědeček byl legionář a začal s tím, aspoň když už ne zabývat dopodrobna, tak aspoň má to povědomí, že byl. Že byl, no. Pak se dojde zeptat, vy mu samozřejmě jednoduše tady v databázi můžete najít, případně i vytisknout, myslím, tam máte. Nebo si to vyhledá sám na internetu, no, což je ještě méně invazivnější. Jinak teda zase bych podotknul, že pokud někdo přijde i třeba s fotografií pradědečka v rakousko-uherské uniformě, tak i k tomu se snažíme těm lidem, byť je to o dost složitější, poradit. No, tam jsou spíše záznamy padlých, ne, ohledně těch. No, ale spíše poradit, jaké mají vyznamenání, z jakého to může být roku a podobně. Tam samozřejmě legionářů bylo, když nebudeme počítat dobrovolce ze Spojených států, jak bylo necelých 100 tisíc, ani ne, spíš 90, takže samozřejmě dává dohromady asi 1,5 milionu rakousko-uherských vojáků, samozřejmě asi trošku jiný počin, kdybyste chtěli udělat něco, jako je databáze krev legionáře. Tak ono to kdysi bylo, pokupě vlastně i ta databáze krev legionáře vychází ze spisů, které jsou ve Vojenském historickém archivu. A stejný materiál tam byl i těm Čechům v rakousko-uherské armádě, ale to se bohužel v minulosti v několika vlnách vyskartovalo. Takže dneska, byť by nás to strašně zajímalo, tak to prostě není. No a vy teda oba vlastně nějakým způsobem jste do krve legionáře přispívali? Vlastně tu databázi jste pomáhali tvořit? Já ano, psal jsem několik životopisů, pokud teda se nebavíme o tom, co tady člověk dělá v práci, že skenuje fotky, co mu přinesou lidi a podobně, tak i třeba pro potomky legionářů od nás z Královéhradecké jednoty, tak jsem sepisoval pár životopisů těch legionářů a podobně. A dá se třeba říct, jak dlouho trvá, řekněme, udělat
1000 legionářů, jak dlouho to třeba může trvat práce zhruba? Tak ono je taky otázka, kolik mají k tomu toho materiálu. Jasně, no. Ono je to trošku složitější, protože jo, ten legionář se tady oskenuje, potom je třeba ho rozřadit, zařadit, ořezat, popsat. Teď pokud tam má nějaké fotografie, ty se musí taky, že jo, zařadit podle data, vybrat profilovou fotografii, pak se musí ještě zapsat vlastně do našich záznamů, které se potom propisují do té krve legionáře. Znovu se to ještě asi třikrát kontroluje mezi tím, no a potom se to až nahrává. Takže pokud je nějaký jednoduchý, opravdu na tom sedí tři lidi, tak jeden se dá udělat za 10-20 minut v těch třech lidech. Ono taky, teď to šlo vidět, když že jo, byl vlak zavřený, my jsme na to měli čas, tak se nám prakticky počet legionářů za to půl roku zdvojnásobil. Protože teď už máme nějakých 5800, já nevím, 7 legionářů, kteří už jsou s fotografiemi a s materiály, a loni to bylo nějakých 9000, takže opravdu teď jsme na to měli čas, že jsme seděli a jenom jsme nahrávali, ořezávali a první. Tam, jestli se nepletu, vlastně ty tam máš přímo, myslím, video na YouTube Československé obce legionářské ohledně toho vyhledávání. Já přímo ne, ale učím to v něm. No, já mě jako vím, že jsi tam to. Pokud vím, tak Petra jsem tam teda ještě někde nezastavil. Ne, já tu dobu jsem byl na home office a psal jsem jiný články. Zdárně si. Já vím, že tam má třeba bratr Maňas, tam má hodně pěknou přednášku o návratu vlastně našich legionářů domů. Peťa Tolar tam má zase skvělou přednášku o legionářích, kteří zemřeli cestou. Plánuješ třeba taky něco? Nebo ještě, jestli teda můžete říct, že jestli je v plánu nějaká takováhle prezentace nebo... Tak já, pokud to teda můžu říct tady bytné tematicky, tak já myslím, že vrcholu svého účinkování v takových pořadech jsem dosáhl tím, že mi bylo umožněno působit jako průvodce dokumentu Legie 100, konkrétně v dílu Ve stínu italských hor, kde teda s režisérem Kubou Taberim, hercem Jirkou Dvořákem a ještě kamarády, kteří se taky zabývají italskými legiemi, tak jsme vlastně strávili 2 týdny v té Itálii, putovali jsme po těch poutních místech, provázeli jsme tam toho Jirku Dvořáka a vlastně z toho vznikl ten výstup, ten třetí díl dokumentu Legie 100. Takže já už větší ambice nemám, tohle to je myslím, to nejlepší, čeho jsem asi nejde už tento ohledu překonat. Mohl dosáhnout. A co, ty plánuješ něco ještě v nějaký, bude, řekněme, nějaké, nějak, budeš účinkovat ještě v nějakém tomhle tak podobném videu? Tak ono to asi videu, není jednoduché dopředu. Říct, plánuju, protože to je spíše otázka na to, pokud by nás potřebovali a my měli čas, protože my jsme přece hlavně tady na vlaku. Jasně. A pro mě stejně největší ambicí, že se stále rozrůstá databáze, na které stále se snažím pracovat, ještě i mimo práci, takže... No, kolik už je tam teď jmen, jenom myslím, že můžeš říct? No, celkově. Takhle, k dnešnímu dní je tam 15 802 profilů, do kterých jsme něco přidali. Ale i ty další se pořád rozrůstají, protože my ještě z těch karet vytahujeme třeba data úmrtí, anebo další věci, které rozepisujeme, pořád stále vytahujeme z dalších archivů a z dalších dokumentů další věci. Takže to, kde jsou ty materiály, to víme, ale ostatní jsou stále taky živé a stále se rozšiřují. Tady tu otázku už jste částečně odpověděli, ale zajímalo by mě, jak to vlastně vypadá ta vaše práce, protože Legiovlak má určitou pauzu vždycky během roku, asi na 3 měsíce nebo na jak dlouho. Stojí, no hlavně v zimních měsících nefunguje. Tak vlastně vy už jste částečně teda to nakousli, ale jak vlastně vypadá vaše práce pak, když nejste na Legiovlaku? No. Prakticky, jelikož ta práce obce legionářské je opravdu velká, rozšířená a stále je třeba velké množství rukou, tak buď to zpracováváme materiály, nebo třeba pomáháme s instalací nějakých výstav, nebo právě s rozšířováním, psaním různých článků, tabel, až na další údržbu, tu jednodušší samozřejmě naší soupravy. Pokud je třeba něco natřít, ohoblovat, tak k tomu se taky hodíme. Takže taková ta, řekněme, práce, která nemusí být úplně kvalifikovaná na tom vlaku, že třeba nějaké revize nebo takhle, ten zbytek vlastně si můžete udělat sami. Dá se tak. Oba už na Legiovlaku působíte nějaký ten rok, ty vlastně od jeho úplného počátku. A určitě teda máte nějakou vtipnou příhodu, co se vám stala, ať už třeba s návštěvníky nebo i obecně. Tak jestli se můžete o něco podělit se mnou a s diváky. No, tak z těch, o kterých bych se mohl podělit takhle veřejně, dost mě pobavil jeden pán, to jsem si takhle seděl na prodejně, běhl do prodejny takový uřícený starší pán, takhle kouknul na ty panely. Ha, italský legie, francouzský legie, a o ruských tady ani slovo, to se dneska nenosí, že jo? A zmizel. Tak ten mě docela vyrazil dech. Já si vybavuju jednu paní učitelku v jednom nejmenovaném městě na B,
která přišla se svou třídou s tím, že jdou na legovlak a budou si hrát s nějakou kostičkama, že ho děti tam vypustí, a byla z toho celkem smutná, že to je jenom nějaká historie. A tak možná by to nebyl úplně špatný nápad tady mít koutek pro děti v vagónech, ještě dětský koutek. Tak kvůli tomu máme kulomet. Jo, takhle. Ještě se ti líbila ta třinecká chodba v tom městě, který nebudeme jmenovat. To je pravda. Tam vlastně jsme zažili nádhernou scénu z Hitchcocka, kdy jsme měli půjčenou sprchu, že jo, na nádraží. Táči nebo psycho? No, spíše psycho. Kdy jsme vcházeli do útrop nádraží, kde na jedné straně byl zatopený kryt a na druhé straně byl příchod právě k té sprše, což byla dlouhá 40 metrů temná chodba, kde jenom na konci blikala jedna žárovka a až tam člověk ještě vlastně procházel kolem dalších pancéřových orezlých dveří, až tam na konci byla sprcha. Z toho jsme měli všichni zážitky. Mě taky docela pobavilo, to teda nesouvisí úplně přímo s tím provozem na Legiovlaku, ale my taky provozujeme facebookovou stránku Legiovlak. Můžeš udělat reklamu rovnou? Ano, sledujte facebookovou stránku Legiovlak nebo na Instagramu hashtag Legiovlak. A my tam vlastně na tu stránku dáváme každý rok na apríla nějaký aprílový žertík. Tuhle jsme prodávali vzduch z Těplušky, že jo, nebo jsme našli posledního žijícího legionáře. A kdysi dávno tak jsme vytvořili oficiální zprávu o tom, že se zjistilo, jak legionáři vyvezli zlato z Ruska, že teda ho rozstavili a odlévali z nich ty různý odznáčky, kokardy a podobně. Kolega dokonce přesně spočítal, kolik by se tím způsobem dalo vyvést zlata, bylo to dost uvěřitelné. A mě už se tenhle ten aprílový žert už asi dvakrát nebo třikrát vrátil od cizích lidí, že to je teda zaručená pravda, že to četl v odborném článku. Naposledy asi před třemi týdny. Tak tohle, já jsem jako první zaznamenal právě s tím posledním žijícím legionářem, kterému asi 140 let, což teda jako tam jsem se taky zasmál. Ale také tomu hodně lidí věřilo. No, taky tam i v komentářích jsem tam právě viděl, že tam jako některý lidi taky psali, no, že to takhle starý. My tam potom vždycky večer napíšeme, že je to opravdu aprílový žert, ale tam, bohužel... Pak už se na to většinou člověk nekoukne, když se na to člověk podívá jednou. První světová válka je často dost upozaděná, ať už se týká, řekněme, nějaké literatury, která je dostupná třeba v knihkupectví, nebo i ve filmech je dost upozaděná ta první světová válka za tu druhou. Ale vy jste si zvolili teda jako svůj hlavní zájem tu první. V čem je podle vás ta první světová válka tak odlišná, tak výjimečná proti té druhé, že jste si vlastně zvolili jako hlavní koníček, řekněme? Tak já bych to asi rozdělil do třech bodů. Jednak je teda naše hledisko, tady jako české hledisko. Vlastně během té světové války, první světové války, tak se realizovala dnešní česká státnost. Vlastně to byly základy našeho moderního československého nebo potažmo českého státu. To druhé hledisko, takové širší historické, podle mě je ta první světová válka zajímavá v tom, že ona byla v podstatě jenom takovým prequelem, začátkem té druhé světové války. Vlastně jsou to i vložně historické směry, které tvrdí, že druhá světová válka byla jenom pokračováním té první po 20-leté přestávce. No a třetí takové, řekněme až estetické hledisko, mně se tam líbí to střetnutí toho starého s tím novým. Že skutečně tam vlastně vznikaly nejrůznější vynálezy a kolikrát to působí až jako steampunkovým dojmem. Třeba někdy viděl vlastně jeden z těch prvních kulometů Maxim, kdy má skutečně mosazní chladič, různé mosazné ovládací prvky a podobně. Jo, nebo teďka jsme koukali na tu kulometnou drezínu našich legií v Rusku, kde zase drezína poháněná klikou, na tom jsou naloženy kulomety, na tom sedí ty chlapy prostě s těma brýlema proti prachu. Takže i jako z toho estetického hlediska, já teda nejsem žádný umělec, to je spíš tady Veřma, ale i v tomhletom ohledu si tam strašně přijdu na síti. Já bych zase nechtěl až jako bagatelizovat nebo dotknout se vůbec jako obětí druhé světové války nebo lidí, kterých se to dotklo, ale ta první světová válka, stačí se jenom podívat, v každé vesnici je pomník, kde jsou desítky jmen, že padlí za první světové války, což co se týká potom té druhé, tak samozřejmě byl druhý odboj, byly tady oběti, ale není to až tak, no nedotklo se to až tak úplně celého obyvatelstva. Já jsem si už chtěl psát otázku, hele, ale rovnou na tohle navážu. Řekněme, u nás je až takový úplně kult mezi reenactmentem, reenaktory, že tady je strašně SS, Waffen SS reenaktorů, celkově Wehrmacht. Proč si vlastně myslíte, jako, že je tady strašně jako oblíbený vlastně nám nepřátelský stát, řekněme, ale třeba československý legie zase až tolik lidí nedělá, když to je vlastně naše, měl by si k tomu mít logicky ten blížší vztah.
Já bych to spíš řekl takhle, že nějakých 60% těch, co to dělá, tu nepřátelskou stranu, tak jde spíš do toho, že si chtějí zabojovat a je to spíš takové zprofanované, jako ta druhá světová válka, ta, na tu první se zapomíná. A člověk, když to tak řekne, tak pokud si člověk udělá republikou uniformu, tak pokud nemá za domem někde bunkr, tak až tak se v tom jako neukáže. No, vlastně, ne. Takže to si myslím, dalších nějakých 20% bude spíše z toho estetického hlediska, protože řekněme si na rovinu, pokud se rozhodujou, když už se bavíme třeba o té druhé světové válce, ať už já nevím, Rusko-Německo, no, taky jako svobodovců moc není, takže pokud člověk nemá ten klub poblíž, tak to nedělá, takže to bude spíš nějakého třeba estetického hlediska. A těch zbylých pár, no jako lidi jsou různí, že? Mně to právě třeba občas přijde líto, když koukám na internetové diskuze, tak tam jsou často lidi, kteří jsou ti schopni říct, kdy který den měl Erwin Rommel co k obědu, ale fakt ti právě přijdou lidi a řeknou ti, no, svobodovci to byli všechno komunisti, to je vymatlaný, prostě Jaroš to byl, prostě komouš to. Že jako mně právě přijde smutný, že jsou třeba úplně takhle vlastně, řekněme, strašně zaměřený a strašně znalý v tom odvětvím vlastně cizího státu, ale vlastně o tom našem skoro nic neví. Ale to se zase vracíme k té tvojí původní otázce, když nám tady třeba chodí někdo, kdo je zapřísáhlý monarchista nebo podobně, tak si myslím, že tohle bude to samé. Má právo na svůj názor a my tady nejsme od toho, abychom metodou norimberských trichtýřů někomu něco lili do hlavy. My maximálně můžeme jít pěkným příkladem. A teď otázka, o který asi zůstaneme nejdelší dobu. Radola Gajda. Můžeme začít třeba tím, jaký na ně nemáte celkový názor, je to hrozně kontroverzní osobnost, se určitě shodneme. Jednak je okolo něj nějaký kult jakožto nejlepšího velitele legí. Já mám třeba takový názor, že možná řada těch jeho úspěchů, že za něma spíš stojí plukovník Ušakov než on. No, podplukovník byl, teď abych nekecal. Tak tedy bohužel teda byl umučen bolševiky hrozným způsobem a vlastně kvůli tomu možná si to mohl Gajda tak trošku přesnit, řekněme, ty jeho zásluhy, protože minimálně ty boje na Bajkalu, to byl podle mě hlavně jeho úspěch. A takže nebudu mluvit, já nechám mluvit vás a pak budeme v tom, řekněme, případu Radola Gajda pokračovat. Já myslím, že toho Gajdu, že je dobrý si rozdělit do roviny nějakého osobnosti, kdy asi to třeba nebyl úplně milej člověk, se kterým já bych šel na kafe, i vlastně řadoví vojáci na něj vzpomínají jako na dost povýšeného člověka, krom toho taky usvědčeného lháře, že jo, vys jeho kariéra lékaře v srbské dobrovolnické divizi. Na druhé straně teda určitě ty vojenské kvality měl, to já si myslím, že mu nejde upřít. No a co se týče jeho kontroverze, tak kdo hledá, ten najde a já si myslím, že velkou částí jeho kontroverzi naopak ještě uměle přeživují právě ty nejrůznější jeho uctívači v dnešní době, kteří si v něm hledají něco zakázaného, ale je to v podstatě hledají tam něco, co tam podle mě ani vůbec není. Já s tím souhlasím, asi bych tomu nic nedodal. No. Protože samozřejmě existuje v dnešní době okolo něj takový, řekněme, nahnědlý kult, že je braný samozřejmě jako ohromná oběť Masaryka. Já jsem, upřímně jsem ještě se nedostal k knihám, co jsou někdy z roku 27, právě jmenuje se případ Radola Gajda. A ono se právě dost řeší tam třeba účast v celém tom, už teda můžeme říct, že to opravdu na ně vlastně bylo sehrané, že nebyl agentem sovětských tajných služeb a že to rozhodně nebyl zrádce, že tam vlastně spíš se jednalo o takovou hru ho nějakým způsobem vyšakovat z armády kvůli tomu puči, co provedl Pilsudský v Polsku, že se vlastně Masaryk obával, že by mohl Radola Gajda něco podobného provést v Čechách nebo v Československu. A tam je právě do něj, já právě nevím, jak jste s tím obeznámením vy, ale dočetl jsem se, že v tom měl být velmi nemile za šmodrchám plukovník, tehdy už generál Josef Šnejdárek, za který měl údajně Gajda přijít s tím, že právě by měli svrhnout Beneše, tehdy jako ještě ministra zahraničí, a Šnejdárek měl udělat to, že ho udal. Což já to řeknu takový můj trošku pohled, a já nevím právě, jak jsem z toho obeznámení, že právě mně přijde jako hloupost, Šnejdárek byl jednak známý tím, že neměl rád Beneše, už vlastně od dob války na Těšínsku, kde ho chtěl Beneš degradovat. A zároveň Šnejdárek byl dost známý tím, že on nemusel legionáře z Ruska, že on byl takový, že ty právě nadával, že ty ruští legionáři často nemají školy, že jsou to lidi třeba jenom se základní školou a už tak dostávají generálské hodnosti. A když to máme, tak Gajda ten přesně tohleto splňoval, takže úplně nechápu, proč by měl jít jako z logiky věci se svěřovat s něčím takovým někomu, kdo by ho neměl mít rád.
Tak máte na to nějaký pohled, nebo víte o tom něco třeba? Tak já si myslím, že co dal aspoň tý vojenský povahy, tak Schneidárek s Gajdou měli určitý schodní rysy. Je dost možný, že Lidaščan i našli společnou řeč, nicméně si myslím, že Schneidárek jako takový, že byl mnohem přímější člověk, že neměl třeba k nějakému intrikaření tak blízko jako právě Gajda, který naopak jako se ukázal, že umí u mě ohýbat skutečnost a podobně. Ale nerad bych asi jako do tohohle toho úplně zabrušoval. Myslím si, že zrovna odborníci na radu Gajdu jsou i mnohem fundovanější než já. Já si jenom myslím, že to, že už jenom tím, že si začínal tím slovem údajně, už se o tom můžeme jenom diskutovat. Protože já říkám právě, ta dobová literatura se hrozně špatně schání a pak většinou tyhle, když to řeknu, údajné věci, fakt nevím, co je na tom pravdy, tak to najdete na těch hnědých webech, když to řekneme takhle, a tam je to často židozednář Schneidárek se svěřil dalšímu židozednáři a tam už jako asi už jenom z tohohle zabarvení asi se dá těžko říct, co je na tom pravdy. No. Právě to je to, že přání je otcem myšlenky. No. Po obráceně se to říká. Ono už je jenom, člověk si musí už jenom uvědomit, když se mu napsal do paměti Radoli Gajdy, tak si musí taky uvědomit, že to musí brát s jakýmsi odstupem, takže tam už je potom taky hodně údajně. Ale s tímhle jsem se třeba setkal, že někteří lidi ty berou ty paměti psané tím člověkem jako naprostou pravdu. No, no, no. A já jsem třeba dělal video, kde jsem porovnával, jak byla ta kontroverze ohledně maršála Koněva a Vlasovců, že jsem tam bral vlastně ano i ne z obou stran, vlastně proč by měla ta socha stát a proč by neměl být ten pomník Vlasovců, vlastně teda Vlasovců, ano. A tam mi právě jeden pán napsal, ať si přečtu z Buzulku do Prahy a pochopím, co tam mám špatně. Říkám, zrovna kniha, kterou sám Ludvík Svoboda vlastně neměl rád a sám jich vlastně přepisoval ty paměti, protože musela být za, řekněme, nějakým způsobem zabarvená, tak zrovna jako tuhle dávat jako příklad nějaké super literatury je takové. Máme tady menší vsuvku. Líbí se vám pokec s Veřmou a s Chroustem? Tak schválně uděláme takový menší hec. Pokud dáte 250 lajků na tohleto video, tak já vydám bonus, který se bude skládat z různých nepovedených záběrů, kde se nás tam třeba něco ptali lidi, nebo pak různý části, kdy třeba jsem jenom natáčel na mobil, a než jsem zapnul zvuk, nebo zase jenom zvuk, než jsem zapnul nahrávání na kameru na mobilu, protože tam občas padly bokem docela dobrý hlášky a tak, takže takový bonus všeho chuť, plus tam dám nějaký zajímavý odpovědi kluků, který se do videa nedostali. Má to asi okolo půl hodinky, takže je to docela dlouhý a je tam docela dost zábavy. No, a jako takový větší hec dáme schválně třeba 1000 lajků, ano, 1000, a když tam padne tahle ta suma, tak my s klukama natočíme nějaký další pokec. S tím, že už teď můžete když tak do komentářů psát nějaký otázky na kluky, co by vás zajímalo, aby jsme tam odpověděli, aby jsme se tam o tom pobavili, protože potom, co jsme tam, můžu vám prozradit, že potom, co skončilo nahrávání, tak jsme tam s klukama ještě chvíli byli a myslím si, že bychom tam fakt mohli sedět a kecat ještě teď, protože těch témat máme opravdu hodně. Takže, jak jsem řekl, 250 lajků bonus, 1000 lajků pokec a to je všechno. Já už zase končím tenhle ten můj vstup a vy lajkujte jako diví, jestli chcete i další videa tady s klukama. Stále se držíme legií a budeme v nich samozřejmě pokračovat, ale teď bych rád otevřel takovou část, která bohužel není veřejně moc známá, a to jsou Srbáci. Srbská dobrovolnická divize, kdo by někdo nevěděl, tak byla takovým, řekněme, líhništěm pro naše budoucí generály, ať už tam byl vlastně Luža, byl tam poté vlastně velitel našich zpravodajců Moravec a spousta dalších budoucích generálů a velkých jmen prvorepublikové armády. A mě by zajímalo, měla podle vás vlastně tato divize nějaký vliv na vlastně tu taktiku, kterou pak naše legie využívaly? Já si úplně nemyslím. Ta fronta na Dobrudži se svým typem dost podobala tomu, řekněme, klasickému východnímu bojišti někde kolem Karpat a podobně. Nicméně ta taktika našich legií tak dost vycházela, aspoň podle mého názoru, z bojových zkušeností těch rozvědek. V roce 1914-1915, kdy už se právě legionáři učili formovat se do těch malých skupin, často čelili nepřátelské přesile, takže v tom si zase dopomáhali palebnou převahou, ručními granáty,
samozřejmě využíváním terénních nerovností a podobně. Ve větší míře je to potom pěkně vidět právě v bitvě u Zborova, kdy tímto způsobem těmi takzvanými kočičími skoky, jak to nazvali francouzští pozorovatelé, zaútočila celá ta československá brigáda. A vlastně prvky tohoto boje můžeme potom pozorovat i v době bojů proti bolševikům, kde se teda ve velké míře potom přidali i v té době speciální zbraně jako lehké kulomety, které dodávali spojenci a podobně. Já dokonce mám takovou teorii, že tahle ta taktika, masově využívaná Čechoslováky, tak se v podstatě odrazila i do moderního způsobu boje. Na druhou stranu těžko se to prokazuje, protože podobný způsob boje, i když trošičku složitější, používali i útočné oddíly, Sturmtruppen, Stoßtruppen, Arditi a podobně. Nicméně ty zásady toho boje byly dost podobné a vlastně na ně potom přímo navazovala i bojová taktika vojsk druhé světové války. A na Srbáky ještě navážeme. Začátek války, jak to bylo podle vás? Byli Srbové tak dobří vojáci, anebo byla rakouská armáda tak zoufale špatná v té době, co se týkalo velení, že vlastně Srbové dokázali z počátku války, řekněme, tak zatápět tomu té armádě, která měla jednoduše porazit? Já si myslím, že to bylo hlavně zkušenostmi, která ta srbská armáda měla. Tedy já fandím Srbům a myslím si, že neměli sice v Rakušácích jednoduchého nepřítele, ale ti vojáci vlastně v bojišti, kde se válčilo prakticky nepřetržitě, tak to byla úplně jiná sorta chlapů, než na jakou byla ta rakouská armáda zvyklá. Bylo to spíš tam nějaké podcenění. Nebo? To je jaký možný. A myslíte, že jako tam třeba u Srbů hrálo i tu roli, že oni, že vlastně oni v podstatě už desítky let neustále tak nějak válčili s Osmany nebo s Turky a vedli takový vlastně gerilový způsob války, řekněme, takový dost specifický, že oni to částečně pak, myslíte, že to jako převzali proti tomu Rakousku? Že se to dalo, že to právě zúročili ty své zkušenosti? Já jsem si tím prakticky jistý, určitě. A když už jsme u toho srbská Golgota, myslíte, že to byla jedna z nejhorších vůbec částí války, nebo to něco překonalo? Něco jako ty strasti, co tam zažili, jak možná se to neví, ale tam zemřeli i tisíce Čechů a Slováků, kteří vlastně putovali před tou srbskou armádou přes Albánii. Myslíte, že to něco překonalo, tadyhle to utrpení, že by se k tomu dalo něco přirovnat v té válce? Jsou dokonce hlasy, které srbskou Golgotu chtějí označit jako válečný zločin na zajatcích, což já bych k tomuhle tomu nerad zaujímal nějaký jasný stanovisko, ale myslím si, že je to skutečně asi nejtemnější kapitola té světové války. Nenapadá mě teď nic děsivějšího. Maximálně nějaké tyfové kotle a podobně, ale to taky se těžko srovnává. No, jako válka je špatná od začátku do konce a vyhledávat tam jako nejtemnější momenty, zrovna tohle se moc nedá přirovnat, kor v té první světové válce. Tam vlastně, když už označíte za válečný zločin, tam je vlastně paradoxem, že možná Srbové tam měli procentuálně ještě větší ztráty, než ti zajatci, kteří šli před nimi. Mimochodem, kdo byste neviděl, tak je, nevím, jestli znáte, ale pěkný film Petr I. natočili Srbové nedávno, kde je ta Golgota podle mě krásně zpracovaná, opravdu tam z toho běhá až mráz po zádech, když tam člověk vidí, co se tam dělo. A je tomu opět věnovaný jeden díl z dokumentárního seriálu Raport o velké válce, doporučuji. Tady mi dovolte takový menší vstup pro ty z vás, kdo neví, co je to srbská Golgota, nebo také albánská Golgota. Šlo o to, že z počátku války vlastně Srbové dost dobře odolávali rakousko-uherské armádě a pak i německé a způsobili jim i velmi velké ztráty. Ale bohužel v říjnu roku 1915 zaútočili na Srby bez vyhlášení války i Bulhaři. A srbská armáda už nedokázala na dvou frontách vzdorovat nepříteli. A tak se tehdejší král Petr I. a jeho syn Alexander I. rozhodli, že se společně s armádou stáhnou skrz Albánii, která jim teda dovolila přechod vojska, až do Řecka, které bylo s spojencem, odkud se potom přeplaví buď do Itálie nebo do Francie. Problém byl ale v tom, že to bylo na přelomu let 1915 až 16, takže byla v té době zima a samozřejmě putovalo se přes hory, které jsou v Albánii, které mají často i okolo třeba 2 kilometrů. Takže a v tomhletom pochodovat vlastně bez jakékoliv ústroje, vybavení, byl prostě problém i pro ty vojáky. A proč my tam mluvíme o Češích, tak kvůli tomu, že Srbové se sebou rozhodli vzít
i vlastně ty zajatce, které do té doby získali. Takže vypadalo to tak, že nejdříve šli zajatci a poté za nimi s odstupem několika dní nebo týdnů tak pochodovalo srbské vojsko. A paradoxní je, že i ti zajatci měli obří ztráty, ale ti Srbové na ty to padlo, tam ještě byly pak nějaké silné deště do toho, byly pak ještě ty mrazy a ve výsledku ta srbská armáda tam měla ve výsledku mnohem větší ztráty než ti zajatci. I těch tam ale zemřeli tisíce a byly tam i docela časté případy kanibalismu. Takže to byla opravdu jedna z nejhorších částí první světové války. Byly tam tisíce lidí, kteří umřeli hlady nebo umřeli mrazem a samozřejmě se často mezi sebou i ti lidi zabíjeli. Když už nebylo jídlo, tak pro třeba krajíc chleba bylo prostě normální se zabít. Často jsou pak třeba i ve vzpomínkách vykládají ti vojáci, že třeba tam padl oslík, prostě už zmožený a nemohl dál a že se na něj prostě sesypali ti vojáci a zaživa ho prostě rozřezali a snědli, aby měli prostě alespoň něco do žaludku. Takže jak tam zmiňujeme, byla to jedna z nejhorších částí první světové války a bohužel tyhle albánské hory jsou vlastně dodnes hřbitovem stovek, možná tisíců českých vojáků. Teď bych udělal jenom takovou vsuvku na jídlo, protože samozřejmě pro armádu asi není úplně jednoduché vyvařovat, samozřejmě nemůžou tam být samo nějaké tuny masa nebo podobně. Takže by mě zajímalo, jak se třeba lišila strava našich legionářů právě na ešelonech a jak se lišila, když vlastně byli v CAK armádě. Byl tam nějaký rozdíl opravdu jako v tom, co se podávalo za jídlo, nebo to bylo podobné? Tak hlavní rozdíl byl v tom, že v rakousko-uherské armádě se vydávala káva a v legiích se vydával čaj podle ruského způsobu. Třeba v té rakouské armádě se taky častěji objevovaly brambory oproti různým kaším, které se zase vyskytovaly v Rusku. Jinak teda asi nejmarkantnější rozdíl bude paradoxně ne v tom, co se jedlo, ale kolik se toho jedlo. Ta rakousko-uherská armáda ke konci války byla extrémně vyhladovělá, což se projevilo právě jednak na tom, co ti vojáci dostávali, například konzervovanou trávu, takzvaný stacheldraht. A průměrná hmotnost rakousko-uherského vojáka, já teďka nevím, jestli to řeknu dobře, byla zhruba 45 kg. No to je... Já si nevím, jestli je to dobré srovnávat právě jako rakousko-uherskou armádu třeba už v druhé polovině války a zrovna legionáře ve šalonech, které už se týkají spíše té občanské války, kde už legionáři prakticky se snažili zásobovat sami a už nebyl problém si sehnat nějaké ať už dobytek, že jo, nebo nějaké větší potraviny třeba z dodávek. Ono spíš lepší přirovnání by bylo, já nevím, legionáře v české družině, ale to už se spíš zabýváme zase jídlem v carské armádě, které taky nebylo moc navýšené. Asi před rokem a půl vydal vynikající spisovatel, teď vynikající do uvozovek, Tomáš Kristík, nevím, jestli ho znáte, tak vydal takové svědectví o tom, on je takový velký zastánce, řekněme, sudetských Němců a ten se nechal slyšet o tom, že legionáři na magistrále houfně kradli šicí stroje, které nejspíš teda máte i tady v legiovlaku. A celkově vlastně tam popisuje, jak plundrovali a vraždili, jak se jich vlastně celá Sibiř bála, utíkala před nimi. Nevím, jak se úplně zeptat, myslíte, že na tom je vůbec něco pravdy, nebo že to je prostě jenom taková zase výstřel, řekněme, snaha pomluvit jenom legie? Jako já v nějakém větším rabování bych neříkal, ale jelikož už jsem četl pár záznamů strážních oddílů, kdy vyšetřovali různé malé krádeže nebo třeba bitky a podobně, tak většinou se to řešilo okamžitě a postihy za to byly slušné, takže jako člověk by se bál. Byly tam třeba nějaké jako drakonické tresty, opravdu jako trest smrti třeba za něco? Ne, jako to úplně ne. Samozřejmě byly tam většinou nějaké zostřené vězení a podobně, ale že by o nějakém větším plundrování, to jako bych nechtěl úplně. Tak nejznámější asi případ těch dvou saniťáků, no, kteří na volze okrádali pasažéry v parnicích a ti byli skutečně zastřeleni. Ale já to spíš řeknu takhle. No, to vojsko nebylo složené jenom z Mirků Dušinů. A kdybych já třeba dal dohromady, jenom co já si takhle z hlavy vzpomnu, všechny případy, kdy se zastřelil nějaký zajatec, kdy se někde poprali, kdy nějaký zhůvěřilec někde někoho zavraždil, kdy něco ukradl, tak by z toho byl docela slušný článek a vypadalo by to, že skutečně ti legionáři nedělali na té Sibiři nic jiného.
Takže jde vždycky o to, co si člověk vypíchne a co si v tom konkrétním najde. No. Není problém z toho poskládat knihu, ale nebude objektivní. Vlastně jak si začínal, že to zastánce sudeckých Němců, no dost Němců i v legích sloužilo. A dokonce asi před 2 lety jsem četl článek právě tady z nějaké té skupiny, že o těch sudeťáků jako z Německa. A ti tam dokonce měli článek právě tady o těch Němcích, co sloužili v legích. A když jsem to tak překládal, tak jako nebylo to úplně jako špatné. Takže ono je fakt jako to, co si člověk z toho vytáhne. Ono přece v legii, že se taky vydávali cizojazyčné časopisy, ať to byl Heimat, ať to bylo, že jo, maďarský časopis, taky pro ty maďarské, takže... Takže by se vlastně dalo říct, že rozhodně legie nebyly o něco horší než jakákoliv jiná vlastně armáda. To určitě. Ne. Možná v tom Rusku v občanské válce možná byly ty jako ta opravdu jako nejmilejší, řekněme. Byla to zase dobrovolnická armáda, takže už tak člověk tuší, že není tam nikdo, kdo by tam byl, no, nechtěně. Není tam nechtěně. Samozřejmě jako každý člověk je jiný, takže se stane a pokud to není zrovna, jsem tak taky vzpomněl, doktor, který prodával ve velkém boty, tak... Tohle to si nechám nakonec, ale hele, ty jsi mluvil o těch arditech, máš na sobě uniformu úderného praporu. Ty se tady už mi prozradil mimo kameru, že se těm jednotkám blíž věnuješ. Mohl bys trošku jako popovídat o tom, vlastně, co to bylo, že možná řada lidí nebude vědět, ani bude to slyšet poprvé v životě tyhle ty dvě spojení, slovní spojení. Tak úderné oddíly obecně tak se vlastně formovaly v průběhu první světové války a měla to být odpověď na tu patovou situaci, v jaké se ty armády vyskytly. Byly to v podstatě malé oddíly zvlášť vycvičených mužů. Ten výcvik se lišil armádu od armády. Třeba v německé armádě se ti úderníci hodně soustředili na ženýní výcvik, na likvidaci vrácených překážek, kulometních míst nepřítele, bunkrů a podobně. V Itálii například ti tzv. Ardite tak zase byli cvičeni jako taková lepší lehká pěchota, čili byly to atleti, rychlí, mrštní, zvlášť trénování v boji muže proti muži. A vlastně společným jmenovatelem všech těchto úderních jednotek, i třeba těch, které vznikly v našich legích, tak bylo potom hojné používání ručních granátů, ale také poměrně velké ztráty, které jednak působily nepříteli, ale zároveň i sami měli. Proto se právě ve většině těchto jednotek dostal do znaku ten smrtihlav nebo nějaká jeho varianta. Toto je tedy konkrétně označení úderného praporu československých legií v Rusku, které se používalo v průběhu roku 1918. Ta ono, jestli se nepletu, oni snad i Sověti vypisovali nějaké odměny, ne? Peněžní za to, kdo přinese vlastně tadyhle toho smrtihlava, řekněme. Oni na ně měli chlupy v podstatě už od začátku, už když ten údernický ešelon projížděl na jaře 1918 Penzou, kde měl odevzdávat bolševikům zbraně, tak už v té době vlastně musela zmizet veškerá údernická výzdoba z těch vagónů a sami úderníci také museli odpárat ty lepky, které potom s o to větší radostí si zpátky našli po vystoupení proti bolševikům. Tak, teď mám teda otázku na tebe, Jirko. Ty se zase specializuješ, řekněme, na jiný teda druh vojska, na ty strážní prapory. Mohl bys taky o tom něco vlastně říct, ať teda... Tady chudáku nesedíš takhle potichu. Určitě, jenom bych teda chtěl říct, že je rozdíl mezi strážním a strážnickým. Protože no, pardon, strážní jsou ty, které hlídali, a strážnické to byla spíše taková vojenská policie. Spíš tím se tady zabývám. A strážnické oddíly opravdu přebírali úlohu té vojenské policie, která byla taky v ostatních armádách, že v Rakousku-Uherské, nebo třeba v německé. No a to byly oddíly, které jednak se snažili potírat kriminalitu, zločin v legiích, snažili se i nějak usměrňovat zajatce, kteří například byli na práci u legionářů, no a když zrovna měli nějakou vycházku, tak se jim podařilo taky něco uloupit, takže toto se snažili potírat. A nebylo to samozřejmě v ruských legiích, v italských legiích, taky vznikla třeba Národní stráž, která měla karabinierské školy, vyučovali přímo karabiníci, a potom se dostala i na boje na Slovensko, kde plnila jakési úlohy, jenom teda v legích ve Francii nebyly a tam to organizovali právě francouzští četníci. A ty už jsi vlastně zmiňoval, že nějaké tresty smrti byly v legích uloženy a bylo jich jako hodně, nebo byla to spíš jako ojedinělá věc a případně třeba za jaký prohřešky se dával trest smrti? Bylo to spíše ojedinělejší. Ono občas narážíme třeba na různé zastřelení třeba svého kamaráda nechtíc. Přičištění zbraně. Často to bylo přičištění kulometu. Tak na to narážíme častěji a to bylo spíše
nějakým zostřeným vězením, ale narážíme třeba na spekulování na burzách a podobně, ale spíše ty zastřelení byly za nějaký krvavější zločin a podobně. Teď volně navážeme na jednu z předchozích otázek, kde jste už zmiňovali, že v československých legiích nebojovali jenom Češi, Slováci a potažmo obyvatelé podkarpatské Rusy, tady Rusí, ale že tam bojovali i Němci a Maďaři. Co podle vás tam vlastně tyhle ty národnosti táhlo do těch legií? Protože velká řada Maďarů a i Němců se přidala vlastně do řad bolševiků, tvořili takzvané internacionály a bojovali proti našim a často to byly vlastně ty nejhorší a nejkrutější nepřátelé našich legií. A co vlastně teda táhlo tyhle ty cizí národy do boje za stát, který vlastně nebyl jejich, v podstatě by se dalo říct? Tak ono by se dalo říct, že i byl, protože co se týká třeba sudetských oblastí nebo třeba Těšínska, kde žili vedle sebe Češi, Němci, Poláci, no tak ti soužili spolu a proč by se nechtěli zasadit o to, aby měli vlastní stát? Takže asi dalo by se říct, že to teda asi nebyli ti samí Němci, kteří potom v 38. strašně žádali, aby byly Sudety přiřčené k Německu, že to byli spíš ti, řekněme, počeštění Němci? Neřekl bych, že počeštění, ale spíše ti ustálení v těch vesnicích, které opravdu byly těmi různými, no, že tam bylo 30% Čechů, 30% Němců, 30% Poláků a už to brali, že to je prostě jejich jedna národnost na tom Těšínsku, že to bylo naprosto jasné, protože tam to bylo provázané opravdu všechno mezi sebou a asi by neměli mít důvod, aby nechtěli žít v takovém státě. Ono potom je samozřejmě otázka, co se stalo za pár let, ale to už spíše bylo zase vyjednáváno z těch jiných stran a už tam byly řešeny, že ze strany Německa, jak by se jim to hodilo. A leckdy právě ti, co žili v těch městech, taky se jim to moc nelíbilo. Tak teď taková, řekněme, trošku nevím, jestli na to budete mít rovnou nějakou odpověď jednoduchou. Podle vás nejlepší zbraň první světové války, můžeme to vzít postupně od pušek, která podle vás byla jako, nebo kterou byste vy osobně třeba jako preferovali, a můžeme to vzít třeba po nejlepší kulomet a proč právě šoša. No, mně tohleto přijde, že to je jako dost individuální, ale třeba co se týče těch opakovacích pušek, tak mně přijde, že víceméně jsou všechny jako na podobný úrovni. On to byl všechno podobný systém, podobný mechanismus. Maximálně někde v tom měl člověk 5 nábojů, někde 6, někde 8. Já třeba rád střílím z italského Karkána, protože to je taková přirostlá vzduchovka. Ono to je uživatelsky příjemný, ono to nekopne, ono to neudělá pořádnou ránu. Já osobně to mám taky složitější, protože let, z čeho jsem střílel a co se týká nějaké, já nevím, udržby nebo z čeho se to překoná, no ne udržby, ale z toho, jak to vydrží, tak mám rád třeba německý Mauser, na druhou stranu s Mosinkou jsem vždycky nastřílel nejlíp, ať se mi teda občas nabíjel o stůlek, jo, takže taky je to dost složitější a když bych to srovnal potom, já nevím, jenom pušky, které mají systém Mauser, což že byla i republiková vzor 24, ať je to japonská Risaka, tak tam bylo to spíš ne o tom, jak se z toho střílelo, ale třeba jenom takový ten letmý pohled, že třeba ten vzor 24 jsem měl dost špatné mířidla, jsem přesně jako špatně viděl. Na druhou stranu Risaka má zase dioptrické mířidla, ale zase je to delší krumpl a těžší, takže ono je to opravdu individuální. No a kulomety, to je, protože to byla taková nejprůlomovější zbraň, řekněme, ta vlastně velmi změnila, velmi Francouzům na začátku války rozmluvila ty jejich velké frontální útoky. Co tam myslíte, že byl takový, řekněme, král bojiště, jako nejúspěšnější, řekněme nejpokročilejší? Tak tady já třeba nemůžu moc mluvit z vlastní zkušenosti, protože přece jenom k ostrýmu kulometu se člověk moc nedostane. Ale mám docela hodně osahanýho, oskoušenýho Maxima. Vím, že ta zbraň při správné údržbě je spolehlivá. A vlastně bych řekl, že i to bude právě ten král bojiště, který ho hledáš, protože Maxima v té době měli zavedení Rusové. Měli ho Angličani, měli ho Němci, on se vyskytoval prakticky na všech těch bojištích. Já takhle jako rozhodně, řekněme, má asi nejvíc z těch řekněme, zářezů, ale spíš tam to jako tu nejpokročilejší, která už třeba se vlastně od něj odvíjeli, řekněme, ty další kulomety, který byl takový ten, třeba v Tancích můžeme říct, že to byl Renault FT-17, který měl vlastně plně otočnou věž, byl už to relativně malý, relativně rychlý tank. Tak jestli je takový nějaký jako průkopník toho moderního kulometu, když to řekneme? Tak je, používá se do dneska na Ukrajině.
No, já si myslím, že jsi špatně položil tu otázku, protože já vím, že se chceš směřovat k Šoše, ale no, zrovna ten, ale zrovna ten Maxim, Šoša, který se prakticky vyráběl 50 let, který se přestal v Rusku vyrábět někdy tuším v roce 44, než ho zastoupil Gorunov, tak opravdu si myslím, že královal to bojiště opravdu i do druhé světové války, ale co se týká pokročilých technologií, tak ta Šoša byl zase nový nápad, který byl opravdu pokročilý, vychází z toho ty moderní potom kulomety. Na druhou stranu byl opravdu až na té svoji nejvyšší laťce, až někdy ve 20. letech, kdy už byl opravdu oskoušený a když byl spolehlivý. Takže ono to je těžké. Já právě směřoval na bar a vlastně tadyhle ten, na tyhle, ty, v čeho se vlastně vyvinuli, můžeme říct, skutečné pušky. Ale vlastně je velmi zajímá celkově ta první světová válka ohledně těch zbraní, že tam byla taková, řekněme, hrozná revoluce, že se objevovaly opravdu takové až unikátní, řekněme, způsoby, jak ty zbraně fungovaly. Že třeba první světová válka, málo se to ví, ale byla vlastně takovým prvním bojištěm, kde se použily poloautomatické pušky, které zase potom bohužel teda skončily kvůli ceně. Ale no, samostatnou položkou jsou pak samopaly, které vlastně také měly ten svůj zrod v téhle válce. Asi nejznámější je MP18. Německá rozhodně, ale byla první, nebo bylo něco před ní a byly ještě nějaké další samopaly, protože já se musím přiznat, že zase takový přehled v tom nemám. Tak si známějších ještě před MP18 se masově zavedl samopal Villa Peroza, který byl na náboji 9 mm Vicenti a on v tom člověk moc ten samopal nevidí, byla to dvouhlavňová zbraň, živená dvěmi zásobníky z vrchu. Já opět asi vím, tedy ta steampunková vizáž s mosazními chladiči a podobně. Tahle ta zbraň se právě výborně osvědčila na italském bojišti, vlastně v těch bojích na krátkou vzdálenost, tomu to mělo dostřel nějakých 50 metrů, obrovskou kadenci, tuším snad 1000 ran za minutu. A zároveň teda tyhle ty samopaly Villa Peroza se osvědčily i v útočném boji, kdy se často používaly vlastně nešeny, jedna hlaveň v ruce, druhá hlaveň opřená, střílelo se jenom z jedné hlavně, takže to už vlastně bylo takový předchůdce na to vymetání zákupu, tak se potom používala ta MP18. Já se asi vybavu, ono to mělo i dvounožku, nemyslím. Tak, dvounožku, nebo a zase mělo takový... to zásobníky ze zhora, ne? Ano, ty banány, tak vím, co to je. A dělal se k tomu i takový dřevěný stůl, na který se to dalo položit a ten střelec mohl střílet. Ale ona ta kategorie těch prvních samopalů je dost taková složitá, protože oni se bijou o to prvenství, a když to byla Villa Peroza, už předtím byla pistole Mauser C96, která střelila dávkou a byla k ní přidávaná pažba, a ještě před ní byl, teď nechci úplně jako zabřednout, byla pistole Borchardt něco a ta už taky uměla střílet dávkou. A teď je otázka, jak je kategorie těch samopalů, střílí to pistolovou municí, umí to dávku, ale teď je otázka, pořád je to pistole anebo není? To samé ta Villa Peroza, je to kulomet anebo není? Tak dostáváme se na poslední filozofické otázky a tam by mě zajímalo, v dnešní době, když se řekne, že je člověk vlastenec, tak už mají ho často lidi za nacistu, v podstatě seš vyvrhel. Proč myslíte, že má v dnešní době to slovo vlastenectví tak vlastně až i špatnou pověst někdy? Asi proto, že se toho chytli špatní lidi. To profiluje právě tady tím způsobem. To jsme odpověděli hodně rychle, ale tak zkusíme rychle ještě vymyslet další. Co pro vás osobně znamená vlastenectví? Pro mě to znamená především teda vztah k tomu místu, kde žiju. Ne nějaký vymezování se vůči něčemu, ale naopak to, kde žiju, láska k tomu místu, paradoxně i třeba to, že nebudu tady vyhazovat igelitový pytlík, protože to místo mám rád, tak si ho nebudu ničit. No, to je všechno vlastenectví. A taková ta to sebeobětování, až jako hraničící třeba s tím fatalismem legionářů, kdy ten člověk je schopný si pod sebou odpalit granát, aby nepadl do zajetí, tak i to k tomu patří, ale pro mě je třeba krásnější takový to běžný, obyčejný vlastenectví. To, jak si člověk hraje se slovy, když mluví, to, že je schopen napsat větu bez pravopisných chyb, to, že si zabrouká českou písničku, to je pro mě vlastenectví. Já prakticky s tím souhlasím, ještě bych k tomu dodal, že není špatný ten pohled dozadu do té historie, protože když člověk zná tu historii, a nejenom jako historii celkově, ale i třeba historii, já nevím, domu, kde bydlí, nebo toho místa, co se tam událo, tak už mu to dává vyšší souvislosti a ještě víc má právě vztah k tomu místu. Tak tohle už bylo opravdu, kde bych hezky formulované a rozhodně rozmyšlené odpovědi. A já rovnou na to zase navážu. A co pro vás znamenají československé legie?
To je právě to vlastenectví, které bylo okolnostmi dohnáno až na samý okraj. Právě mě na tom fascinuje ten fatalismus těch lidí, kteří do legií vstupovali bez jakýchkoliv zárů, bez toho, že by jim kdokoliv byl schopen slíbit, že to má nějakou naději na úspěch a podobně. A ty chlapi do toho stejně šli, ač třeba věděli, že se nikdy neuvidí s rodinami, kolikrát věděli, že třeba i to blaho svých rodin oni obětují na oltář té vlasti, což je podle mě ještě mnohem horší dilema. Člověk podle mě se snadněji rozhoduje, jestli zemře sám, než jestli vydá nebezpečí i své blízké. Takže tohle to všechno mě na těch legích fascinuje a to pro mě znamená ten symbol, že vlastně i obyčejný člověk, protože ti legionáři byli obyčejní lidé, tak za jistých okolností dosáhne něčeho krásného a to bez ohledu na vlastní prospěch. Já tady s tím naprosto souhlasím a stotožňuji se a opět bych prakticky dodal něco podobného, jak jsem říkal předtím, že stačilo jenom málo, aby jeden člověk, teď nemluvím o tom obětování podobně, aby vymyslel jednu českou písničku a najednou ji začali zpívat všichni a najednou zlidověla a známe ji třeba dodnes. Jenom takové to ochraňování toho malého, co znal z domova, které se až rozrostlo a potom se to vrátilo domů a zůstalo to tam. Máte úplně takové poetické až ty odpovědi, to je tak krása. Tak, protože my děláme ty Ardity, ty italské útoční oddíly a v příručce Arditu se na první stránce píše, že Ardita je básník. Ten není vycvičen, ten se zrodí. O, to jo. Tak a poslední věc na odlehčenou, řekněme, jestli máte nějaký vtipný nebo aspoň zajímavý historky, co se našim legionářům staly, jestli máte nějakou oblíbenou, jestli můžete něco poreferovat. Tak já bych zmínil o jednom z medvídků, které žil legionáři vychovávali, chovali a hráli si s nimi, tak jeden takový medvídek s nimi bydlel v Těplušce a oni ho krmili cukrem a naučili ho různé kousky, třeba by je ráno budil. No a jednou, když je takhle budíval každé ráno, tak se jim nechtělo vstávat, tak si všichni řekli, že budou dělat, že spí, aby je neprobudil. No ale medvídka to rozlítilo, začal poskakovat po celé Těplušce, rozbíjet věci a přehnal to až tak, že převrhl kamna a Těplučka začala hořet. No a legionáři si řekli, že takhle to přece nemůžou nechat, že ho musí trošku vytrestat. Takže další den, když byl medvídek, že ho na procházce do asi nejbližšího lesíku, tak se domluvili a začali jet s tím vlakem pryč. No a medvídek samozřejmě to slyšel, začal běžet za tím vlakem a tedy potom už je přemohlo, že ho jich, nechci říkat úplně otcovské, ale že jich mazlíček trpí, tak mu zastavili. On to samozřejmě nebylo nějak rychlé. On zase vběhl za nima do Těplušky, tak se tam hověl. No a od té doby medvěd si to zapamatoval a vždycky, když už houkala lokomotiva a sháněla legionáře, že ho z nádraží a z okolí zpátky do Těplušek, tak vždycky medvěd byl jako první na Těplušce, ještě než tam doběhli vůbec legionáři. Já mám vlastně těch plných historek, tak můžu doporučit od Karla Fibicha Povstalci, který krom toho, že nádherně do té knížky zachytil ten jazyk, tu čechoslováčtinu, tak tam právě celkem věrně popisuje veškeré tyhle ty alotry a co oni vyváděli. Takže z hlavy se mi vybaví třeba, když nastrojili plynový útok na bratra, který spal na horní palandě Těplušky, tam prostrčili mezi prknama gumovou hadičku a foukali mu tam tou hadičkou kouř z nějakého příšerného čibuku. No, ten se naštval ten nahoře, vzal kotlík se studeným čajem, chrstnul ho zase dolů, ale zasáhl nějakého vincuřího, vyhlášenýho cholerika, který teda málem rozmáčil půlku Těplušky. Takže je to vlastně podobné jako s tím medvědem. No. Jenom ten asi byl méně chlupatý. Tak, no. Ten medvěd, ano. Případně tam Fibich popisuje i vlastně bez jakýchkoliv příkrásek. Třeba ukazaně, když se měl stáhnout se zraněným kolenem po volze na sanitní loď, tak se svezl na jednom z říčních monitorů, takové malé loďce ozbrojené kulometem. No a vzpomíná, že ta loďka se dostala do dělostřelby bolševiků a během tohoto rozbouření, tak jeho teda ještě chytil průjem, který ho chytil během těch bojů, takže on musel přes palubu vykonávat tuto akutní potřebu, která nesnesla odkladu. Ale do toho ještě pomocník toho kulomečíka na tom monitoru ještě stíhal vytahovat z vody omráčený ryby a házet je do loďky. Tak jo, já vám děkuju za rozhovor, bylo to super, já jsem si to moc užil, doufám, že i vás to trochu bavilo. No ale pro ty z vás, kteří se dokoukali až sem, tak kluci věnovali, řekněme, do soutěže tadyhle ty krásné karty, já tam potom dám i nějaký vyšší záběry a fotky. A kluci si připravili takovou otázku, samozřejmě ty karty máme jenom jedny, nemáme pro každýho.
A ten, kdo na ní jako první dokáže v komentářích odpovědět, tak ten je získá. Bude to taková možná napůl typovačka, uvidíme, kdo dokáže, jestli vůbec někdo dokáže dát správnou odpověď. A co jste si teda připravili za tu otázku? Nás by zajímalo, kolik kilometrů ujel Legio vlak v letech 2015 až 2020? Tak já teď řeknu jenom rychle, jak bude probíhat ta soutěž. Otázku znáte a bude teda probíhat tak, že pod video jí budete psát ty odpovědi vaše a dáme na to asi týden a uvidíme, bude to spíš taková typovačka. A na konci týdne to tedy uzavřu a ten, kdo bude nejblíže tomu skutečnému počtu kilometrů, tak ten toho skontaktuju pod ten komentář, aby mi tam pak napsal na sebe nějaký kontaktní údaje. A kdyby, může se stát, kdyby to náhodou někdo trefil přesně opravdu, tak budu brát toho úplně prvního, kdo to prostě napíše. Kluci už vyhrožovali, že to tam napíšou sami, ale s tím jsem domluvený, že to nakonec slíbili mi teda, že to dělat nebudou. Každopádně tedy pravidla nějak tak víte, takže tipujte, já jsem zvědavý, jak se budete trefovat. Takže tohle by byl konec prvního, dosti řekněme spartánsky vedeného rozhovoru. Vím, že to nebude úplně dokonalé, ale pokusím se ve střihu udělat, co jenom to půjde. Měli jsme tu řadu problémů, ale nějak jsme si s nimi dokázali poradit. Já teda ještě klukům Petrovi i Jirkovi moc děkuju a požádal bych je tady, vám budu mít takový pro všechny hosty takový speciální památník, kam budu chtít, aby se mi podepisovali, takže jestli můžete, kam chcete, ale ideálně by bylo, jestli to budete brát od první stránky, tak jestli se mi tam oba podepíšete. Můžu něco nakreslit? Ježišmarja, když to nebude zprostý, ale můžeš i zprostý. Tak já se jenom podepíšu, jo? Ne, tak klidně i kreslit. Hele, mám tam i víc barviček, jestli budeš chtít. Já doufám, že jak si teď hlásil ty technické problémy, tak to nekoresponduje s tím, že nás zkouší, že si můžeme psát a číst. Takhle, jo. Tak to byl spíš problém asi u Rusů, ne? S tím negramotností. Ale Chrous se hezky podepsal těma třema křížkama. No, tak on má to naučený. Já neumím do čtyřku. No a nakreslím mu tam Legio vlak, ty jsi ten umělec. To bude mít asi s věnováním podle toho, co tam vypisuje. Já mám dlouhé příjmení. Legio vlak namaluj. Říkám, můžete i namalovat. No. Já už bych to stopl. No a už jsme vlastně na závěru videa, tak mi dovolte poděkovat všem lidem, kteří mě podporují na startovači a jinde, všem, kteří mi pomáhají s tvorbou, ať už je to Lucka, která mi dělá náhledy na videa, nebo je to Tereska, která právě mi dělá kameramanici. Ale teď ještě teda k tomu dnešnímu videu. Já fakt chci ještě jednou poděkovat klukům, nejen teda Veřmovi a Chroustovi, kteří jsou přímo ve videu, ale i všem třem zbylým klukům z té směny, protože samozřejmě Veřma s Chroustem kvůli mě nemohli být vlastně, když to tak řeknu, v práci a všechny ty prohlídky museli odbít jejich ti další kolegové, takže jsme je tak trošku vytížili, ale já doufám, že jim aspoň trošku to spraví, když se na tohleto video podívají, protože si myslím, že i je to může bavit. Takže moc děkuju za tu ochotu, za spolupráci, i když už jsem to teda říkal na začátku, ale ještě jednou moc díky a moc děkuju vám, že jste se dokoukali až na konec tohohle videa. Vím, že bylo docela dlouhý, ale myslím si, že opravdu stálo za to. Tak jo, já děkuju a mějte se hezky. A nezapomeňte do příště, že znalostí není nikdy dost.